OK, takže já vás zdravím, mé jméno je RoboGames a já vás vítám u nového gameplayového videa ze hry Train Simulator 2012. Co to bude taková, co to je ten train? A tak už to znovu poznáte, jedná se o vlakový simulator. Je to vlastně, už vyšel i 2013, ale já už mám dlouho tady tento díl, takže my si nejdřív dáme tenhle 2012. A třeba zítra vyjde, nebo pozítří vyjde 2013. Teďka vlastně rozjíždím novou sérii s názvem Simulatory. Až vyjde možná 2012, 13 asi nebudu a dále bude pokračovat Euro Truck Simulator 2 a Farming Simulator 2013. A omlouvám se teďka za zvuky ze Shakes and Fidget. Já jsem natočil Let's Play. A doufám, že se vám tohle bude líbit. A já tady nemám kolik čas. No je 20 a my jdeme natáčit, dobré. Vybereme si teda nějaký tady flakiáž. Dáme si all a vyberneme si nějaký vlak. Co si dáme za a teď si elektrický jsme si mohli dát. Děda by se mi to našetlo. Aha, dobré. Takže nevím, jak to bude načítat. Ok. Takže jak jsem říkal, to změní. Já vždycky natočím všechno, celou hospodu, celou touhu. Sex on. Ty vole, příští den už do školy. No, taky se netěším, to je jako... Ještě by si to chtěl zklastat, no, dneska do školy. Ty vole, načítaj sám. Načítaj. No nic, já to hodím do střihu. OK, takže byl střih. A my pokračujeme. Tady je nějaký vlak. Ale my se musíme s ním rozjet. Ale já nevím jak. Asi nějak tak. Co mi tam nemá zvuky v tom, to se musím... Doufám třeba, že to omluvíte. A my už vyrážíme se to oddálit. Dívejte, my vyrážíme tady z vlakového nádraží. A tady máme rychlost. A tady kolik máme asi dorazit na další stanici, ne? A to je blbost. Jinak to bych tam nestíval. Ale tady máme pohledy zleva. Je pohledy zprava. Z kabiny. Tady. Jak jedeme tady takhle. Je! Kudra jedeme jak rychle, ne? Hm.
Hej! Dívejte, počkej, čekej. Jo, já jsem teďka vyměl. Vlastně, když se zeptat, tak teďka piju mlíko. Já chuť, nechuť na mlíko. Tady nevidí, ale tady troubíš. Tady vlastně víš. Jak to, co jsem vykolil, ha? Dáme si tohle, ano. Ty vole, nech si to načte. Co za změnu. Takže nezbývá mi nic jiného, ale je to tak. Dáme to do střihu. Počkej. OK, takže pokračujeme. Takže ukážu vám, co tady právě vidíme. Tady máme, zapínáme rychlost. Počkejte, ale nejdříve musíme vlastně lidem otevřít dveře. Zapínáte stěrače, spektu a tady troubíte. A musíme zapnout, vidíte, otevřít dveře ani nám budou vystupovat. Tady máme přetlak, jestli to bude dopředu dozadu. A tady máme nastavujeme rychlost, tady máme nouzové brzdění a zapínání, vypínání motoru a tohle to jsou vlastně tady ty sběrači jakoby. Teďka jedeme dopředu a zrychlíme dveře, se na automaticky by měli zavřít. Ne? Já půl podělám. Vidíte tady Gero 3 oproti nám jde vlakiaž. Ale nechci se, když si zaměříme teďka. Ale budeme dávat tak 50%. By mělo stačit, nebudeme vytahovat z toho vlaku úplně moc. Tady vám ukážu stěrače. Triš, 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 triš. A co uděláme, já vám to... A když pojedeme třeba takhle, najednou extrémně zrychlíme, takže si ukážeme, jak vykolej. A tímto videem ukončíme vykolení, bude taky finish tohle z toho videjka. Tady si můžete naklánět, máte to pole jakoby z vrtulníku. Nebo a tady to zepředu jakoby no, lokomotivy. A tady si můžete dívat z oken, okins, a tady máte pasažéry. Tady toho křičíka, můžeme si to přiběžit. Dobrý den. What's up, man? Uděláme 140, to zahodil. A teď na tomhle a je povolená jenom 140, no to by přestřelat ty rychlostní limit. A já si to oddálí. A furt zrychlujeme, 160, a já se napiju. Tady máme první třídu všude, jo? Se mi nějak neze. A takhle ti dlouhý vpad. Ukážem si, zapneme světlíjáž. Jedna, dva, takže
dámy páni, to asi bude konec, to se vysekalo teďka. Tak já to vidím, bude na skoro 200. Na to, abychom se nevysekali někde tady. No a teď se asi vysekáme, nechce tomu. Putka. Ne? Já se dívím, kurva, 200 a my se nevysekáme. To nechápu. Tyhle, my jedeme v zóně 100, jedem jde v zóně 120, tak vole, my jedeme 200. To tady je vlastná zastavka, tu projedu, vole. Nebudu zastavovat. 202. To je rychlo ze psí. To jsem s žádným vlakem zatím nevytáhl tolik na starosti. A nemyslíte, že je teďka 13, 15 jako opravdy. Půl 11:10 minut večer. Tady je další kolej. Kolejnice. A já zase dostane ve vlaky. Oh sorry bro, ale mě to taky dlouho, taky čumí na Peťana. Teď mě to tu chytli ty jeho hlášky, takže si nemyslíte copyright, že zase. A dějte pro mě vlaky, jášo. Zase vidíte. Žijám. A projíme 214 na normálně vlakovo. Kurde, se chci vykolejit už. Šabadab, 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 šabadab. A už nevykolejili. Jo. Co to je? Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám toto gameplay ze hry Train Simulator 2012 líbil, já se loučím u dalšího simulátoru, který si už začnu počítat, a to bude Euro Truck Simulator 2, takže se máte na co těšit, budeme radši to vyrozenovat na hru, ale máte se na co těšit, takže čus. A nezapomeň dát like, pokud mě nemáš odběr, tak mě subuj a napiš komentář, jestli se pokud se tím nelíbí, tak napiš do komentářů, co bys měl zlepšit, ale nedávaj disk, jenom dávaj like a dej mi odběr a jsem v tom velmi rád a čekuju, když mi jdeš odběr, tak čekuješ další moje videa, jako bude další Simulator 2 a 250. díl naší série ještě kde vidět. Čau.